Ale pojď tě v kapátku, kde pojď. Jsem dostala krásný ten. Hrnej, kde je. Já krásný. Já krásný. Šálečku, hrneček. Krásný. Haló. Kdo ti volá? Kdo ti volá? Haló. Haló. To tam já. Ježíši. Tak co, Milánku, jsi spokojený? Jo. A tak musíš poděkovat, že? Děkuji. Beru na vědomí. Tak ahoj. No, tak příště, dobře. Počkej, já budu to. Já se to budu pamatovat, že se takhle poděkovat. Zeptej se, jak to je. A byl jsi spokojený i s ostatníma dárečkama, Milánku? Ne. Kdo tě volá, Mílo? Já jsem Ježíšek. Fakt jo. A co říkal? Já jsem se snažil. Fakt jo. A co jsi mu řekl? Poděkoval jsi mu pořádně. Jo. A on říkal, že to bude fanatování.